Nacházíme se v Trutnově a navštívili jsme spolek Českého červeného kříže. Všeobecně, když ho vidíte, Alice. Jak tento spolek funguje? Dobrý den. Oblastní spolek Českého červeného kříže provozuje dvě nestátní zdravotnická zařízení, a to Alici rehabilitaci, ať už ambulantní nebo terénní, a Alici domácí zdravotní péči. Nakousla jste rehabilitaci a domácí péči. Z čeho se skládá domácí péče? Domácí péče, kde vlastně sestričky, máme všeobecné sestřičky a sestřičky specialisty, navštěvují klienty v jejich sociálním prostředí, to znamená prostředí jejich domova, kde poskytují zdravotní péči, která je indikována praktickým lékařem, to znamená buď ošetřujícím lékařem nebo odborným lékařem. Dále jste nakousla i rehabilitaci. Ano, rehabilitaci máme buď ambulantní, ta se přímo nachází v objektu pečovatelské služby Kryblické ulici, tady v Trutnově. Je to v blízkosti oblastní nemocnice Trutnov, je tam bezbarový přístup. A dále máme jako jediný v Královéhradeckém kraji terénní rehabilitaci. Tam máme rehabilitačního pracovníka, který navštěvuje také klienty v jejich sociálním prostředí a provádí tam vlastně rehabilitační úkony, které jsou indikovány lékařem. To znamená, že si mohu objednat ty rehabilitaci u vás a za jakých podmínek? Samozřejmě můžete, ale musí to jít přes lékaře. Musíme mít přímo na to poukaz od lékaře a tento poukaz slouží k tomu, abyste mohli navštívit tuto rehabilitaci. Právě pro ty občany, kteří nejsou schopní se dostavit do ambulantní rehabilitace, vzhledem k tomu, že jsou imobilní, poskytujeme tu možnost, že přímo ten fyzioterapeut zajde přímo k ním domů a tam s nima provádí rehabilitační cvičení. Hovořila jste o tom, že si můžeme objednat vaši službu buď to sami, anebo přes toho lékaře. Pokud objednáváme sami? Pokud objednáváte sami, musíte přes lékaře. Opravdu musíte mít poukaz, protože veškeré služby, které my poskytujeme, jsou hrazeny plně ze zdravotního pojištění. A jedná se o jaké služby? Zdravotnické služby má na starosti naše vrchní sestra, která to přerozděluje mezi jednotlivé sestřičky a která vám vlastně blíže zodpoví otázky, co přímo u těch klientů provádíme. Jak široký je váš záběr? Náš záběr je široký, poskytujeme tuto péči pro celý okres Trutnov a máme smlouvy se všemi zdravotními pojišťovnami. Naštívili jsme i vrchní sestru Blanku Peškovou. Jak dlouho tuto činnost vykonáváte? Já už vykonávám 11 let, 12. rok teďka. A sloužila jste v terénu? Ano, sloužila jsem tři roky v terénu. Jaký to je pocit se v podstatě s terénem rozloučit a nastoupit na vrchní sestru? No, lepší je jezdit v terénu mezi těmi klienty, kteří jsou vděční, milí. Tady už to je taková práce kancelářská, papírová, rozdělování klientů a tak dále. Takže lepší je jezdit. Vrátíme se k té činnosti. Jakou činnost poskytujete? Poskytujeme po dohodě s praktickým lékařem nebo odborným doktorem všechnu zdravotní péči. Jo, to znamená aplikace inzulínu, infuzní terapie, převazy, ošetřovatelský rehabilitace, odběry, injekce, kontroly stavu, všechno, co nám hradí pojišťovna naplně. Pokud by se sám chtěl objednat, musím splňovat te, tu podmínku, že musím mít předpis od lékaře? Ano, je to vždy po s praktickým lékařem. Praktický lékař nám indikuje péči. Co je na této práci nejnáročnější? Jste sám za sebe. Nemáte vedle sebe nikoho. Přijedete ke klientovi, který je ve špatném stavu, a vy si jako sestra musíte poradit. Od kolika do kolika sloužíte? Sloužíme, vlastně pracovní doba může být od 6 do 22. Máme ranní službu a pak je odpolední služba, víkendová služba. A jak je to s řidičským průkazem? Všichni musí mít řidičský průkaz skupiny B a nějaké zkušenosti. A hovořila jste o zkušenostech. Jaké zkušenosti musí mít vaše sestřičky? No, Nemůžou si sednout po absolvování řidičského průkazu za volant. Musí mít aspoň něco naježděno. Jezdíte po celém okrese, jezdíte po polních cestách, musíte si opravdu poradit, jezdíte v zimě, v létě. Není to nejlepší tohle. A jak je to s odborností? E, musíme být všeobecné sestry, takže všechny jsme tady všeobecné sestry, plus bakalářky a magistry. Chtěl bych vám popřát, aby se vám nejenom v tomto odborném, ale i osobním životě dařilo a děkuji za rozhovor. Děkujeme. Pro televizi ES Jaroslav Jebousek.